Hokejisté Karlových Varů postoupili do extraligy. To je dobrá zpráva i pro místní mládež a to, že se zde pracuje s mládeží opravdu dobře, nemusíme zas tak zdůrazňovat. My jsme se s Kamarou zúčastnili dětského turnaje nejen v hokeji, ale k vidění byly i obratnostní dráha, plavání nebo fotbal. Připravit! Pozor! Teď! Těžký? Co na tom bylo nejtěžší? To byl ten přeskok. Přeskok přes ty překážky s nožmo, jo? Jo. Co bylo nejtěžší? Ty železní tyče. S nožmo, když jsi skákala, jo? Je to multisportovní turnaj, trošku specifický je oproti těm ostatním multisportovním turnajům, že jsou tady i ty individuální disciplíny, že kromě sportovních her, jako je hokej a fotbal, tady máme i plavání a nějaký atletický běh, nebo je tomu koordinační dráha, je to taková spíš. Tady běžíš po zelený, běžíš za oranžový kužel a najdeš si znova zelenou dráhu. Jo, když poběžíš po modrým, poběžíš na modrou dráhu, rozumíme? Z obou kategorií 0809 tady jsou Strakonice a Černošice. Potom z 08 kategorií přijeli ještě plzeňští Wolfové a Louny, Slovan Louny. A z 2009 přijeli Mariánský Lázně a Škoda Plzeň. Černošice a Vary a remízovali jsme s Lounama a se Strakonicama. Co jste dělali ještě kromě toho hokeje? Plavání a atletiku. A jak jste dopadli? Plavání první a atletika ještě neví. Pro každý sport, nemyslím si, že to je jenom hokej, potřebujete obratnost toho dítěte. Jo, je to běhání, skákání, gymnastika a myslím si, že tyhle ty všechny sporty jsou potřeba do kvalitnějšího výkonu v tom daném sportu. Jo, není dobrý, aby se ty děti už v tomhle malinkém věku specializovaly jenom na jeden sport. Já neumím plavat, takže nepůjdu do bazénu, ale jenom se koukat. Půjdeš nám fandit do bazénu? Jo. Aspoň? A tak se to můžeš naučit, ne, plavat? No, nevím jak. Až překvapuje, že i v té atletice se neztratili ani ve fotbale. Takže atletika dobrá, jo? No, atletika byla lepší než hokej, nebo to ne, zase? Ne, to ne. Ale nejsou to vyloženě zaměření kluci jenom na hokej, jo? Až překvapili. Prohra, mrzí, nemrzí? Já myslím, že není co mrzet. Je to turnaj, není to ten turnaj, který je zaměřený na výhry. Je to turnaj pro ty děti, aby si to vyzkoušeli, užili. Není nad čím tady plakat, jako.